Je na světě. Zatím ojedinělý kalendář, který vznikl na Mostecku díky Facebooku, vzešel z fotek amatérských fotografů, kterým lidé dali nejvíce hlasů. Ve středu večer v klubu Metro proběhlo předávání prvních několika desítek objednaných kusů. Takže nacházíme se na akci předávání kalendářů, které si fanoušci facebookové stránky Most vybrali mezi sebou. Kalendář je vytištěn, má klasických 12 stránek a titulní stránku. Je tu několik úspěšných fotografů, kteří fotky nafotili do tohoto kalendáře. Dorazil i Petr Řehořek, jehož snímky lidé hodnotili jako nejlepší nejčastěji. V kalendáři jich má 6. Je mi 24, pocházím z Mostu, rád fotím okolo Mostu a okolí, fotím 6 let. A jaká oblíbená lokalita? No nejradši jsem do Českého Švýcarska, do Českého ráje, ale mám rád i tady Most a okolí. A v Mostě konkrétně co třeba? Dětkanecký kostel, okolo jezera. Na první objednávku bylo objednaných 130 kusů. Uvidíme, jaká bude mít akce úspěch a případně můžeme pokračovat i příští rok. Kalendář není ve volném prodeji, distribuuje se na objednávku. Server e-Mostecko jako výhradní mediální partner má k dispozici pro zájemce omezenou sérii. Jak jej získat, se dozvíte na našem webu.